Baby Snyder Circus, start the game. Zdravím všichni, moje jméno Drakizy, já vás vítám u další videa, tentokrát jdeme vraždit. Obráceně, oni jdou vraždit mě. Takže tak, dáme pánové. Já většinou v těle těch hrách, já umírám. Proč umírám? Právě pro mě kvůli tomu, že já se nesoustředím pořádně na tu hru a jsem úplně nejvíc, scary. Ono asi tahle hra, já budu přímnej, tahle hra není děsivá. A proto není žádný důvod, aby jsem já dělal nějaký zbytečný věci, protože není žádný důvod být vyděšenej, taky ta hra je úplně nějak nahlas, to se mi úplně nelíbí. OK, takže tak je všecko. V hodě, nemusíme se ničeho bát, OK, všecko je čilu, bolí mě krk, když cuknu s mým krkem, právě pro mě umřu v reálném životě. Nemusíme se ničeho bát. Všecko je easy, jde na mě úplně vidět, jak jsem klidnej, vyrovnaný člověk. Nemusím se ničeho bát, protože všecko je v chillu, OK, bye bye. Už se mi to nelíbí, druhou jsem nebyl u baby, podle mě já umřu každou chvíli, ale já furt žiju. Of life, myslím. Já tak strašně vím, vyhrávám, já jsem totiž výherce. A nemusím se ničeho bát, hlavně se nemusím bát toho, že na mě vybuffne teďka baby. Já nevím, jestli gone. Ok, dobře, vy jste tady. Podle mě umřu každou chvíli na bába Valorínu. Ale tak či tak já furt jde vidět, že já jsem klidnej, vyrovnaný člověk, já si ničeho nebojím. Já nechci říct, že tahle hra podle mě není úplně tak na mý straně, tak jak si myslím. Okay. Dobrá, tak jo, já vím, že já se normálně nekoukám na tutoriály, ale je tady něco jako tutoriál. Že já fakt nevím, jak mám bojovat proti baby. Ta balorína, to je easy, to je v pohodě, ale já fakt nerozumím tu baby. Já jsem měl za to, že já prostě jen kouknu a pak mám mít instantně pryč. I mean, to já jsem dělal a vždycky jsem umřel. Takže zpátky k tomu, já jsem zase úplně nejvíc. Ono, když se nechám unést mimo emocema, tak já pořádně nepřemýšlím, což to je špatné. A já když nevím, jak mám se vypořádat s tou stresující situací, tak já jenom umřu. Z toho důvodu já bych měl být klidnej, zanechat klidnou hlavu, všechno bude v pohodě. Takže tak, furt nevím, jestli to koukání na to balorínu, já podle mě tohle to se vyplítává rychlejš, než ta s tím, s tou energií tady, co mám vajdnout. Takže tak, zpátky, já furt nevím, jak foje baby. To když tam bude baby a budu se na ní koukat, jenom... Fuck, ok. No, já jsem si chtěl trošičku popovídat, actually, ale ona si nechtěla povídat. Mám chvíli počkat? Já možná mám chvíli počkat a pak mám jít pryč. Ok, tak jo, já to zvládnu. Já věřím, že to dokážu, protože jestli to nedokážu, ne. Já to dokážu. Ono tady by mělo být nějaký prostě sekvence mých pohybů. Problém je, já úplně nevím, jak má být ta sekvence pohybů. Taky nevím, jestli když se bude jinou frikovat to světlo, jestli by se měl jít instantně jako tam, nebo ne. Já většinou jdu instantně tam, ale I guess já vždycky se mám podívat na baby, abych přežil. Ok, já půjdu s tím, koukání na ní se vybíjí rychlejš než ta energie. Takže ok, moje světlo jde do hajzlu. Feeluju. Co když mě to absolutně nezajímá, půjdu na tamtu energii, pak se podívám na baby a až potom půjdu na se podívat na ty týpky, co mi dodrbávají baterku, protože já k ním nemám absolutně žádný respekt a mě actually nezajímají, že mi dodrbávají baterku, protože kiss, ok, tam to je mrtvý, teda není to mrtvý, ale není to u mě, proč, ne, why, já, ono se to otočilo, což není úplně dobrý, ok, boom, dobře, moje baterka furt bliká. Já nevěřím tomu, že můžu tak dlouho být bez baterky. Já můžu být tak dlouho být bez baterky. Takže tak, já slyším nějaký věci, které se mi úplně nelíbí. A taky možná balorína bude úplně v háji. Není v háji. Dobrá, dám to na 4. Pak budu na baby a pak energie, I guess, protože ne, pravděpodobně budu spát, já nevím, tady tak... Já slyším... Slyšel jsem kroky, nebo už mám halucinace? Hi. Ok, bye. Tak jo, já actually fakt balorínu, protože mě zajímá, co když se podívám znovu na baby. Ono se to stakuje? Ono se to stakuje možná. Ono se to nestakuje? Wait, I'm gonna die! To je první, ale já... Možná chápu? Ok. Trojka, prosím, jestli to vyjde, I'm alive. I'm alive, I'm alive, I'm alive, I'm alive. Pane bože na nebesích, prosím, pro vás živýho. Dám to na 4, pak se podívám na tu balorínu a pak půjdu na baby a jestli přežiju, tak já jsem bůh. Regulérně jsem prostě bůh od teďka, pane bože, fuck off, já jsem bůh. Tak jo,
Kašu na energii, jdu za Baby. A uvidíme, jak se na to má Baby. OK, doufám. OK, jo, zvuky, chápem se. Baby. OK, hi Baby. Dobře. Mám zno, já potřebuji energii, já potřebuji hodně energie actually. Já potřebuji, crazy. Jak moc já potřebuji, actually, já nepotřebuji tak moc energie, což je cool, love it, úžasný. Ale víte, co já potřebuji? Já potřebuji tak jak trošičku jako balerínu tady, jo, což je taková věc. Jako, že, you know, kouknu na balerínu, protože tam nemám úplně noc, OK. Dám to na 4 a pak budu za Baby a já možná alive, protože když já alive, to znamená, že já vím tuhle noc a tím, že já vím tuhle noc, znamená, že tuhle noc už v životě nebudu muset dělat znovu, protože fucking you. Dobra, já chápu, v čem je ten problém. Já prostě nejsem dostatečně dominantní. Oni právě na mě útočí, protože já prostě, já se jich bojím. Já jsem tady, já se nebojím, OK? Udělal jsem chybu. Nevadí. OK, já neumřu, OK? Protože já jsem dominant, OK? Já jsem dominant týpek, úplně nejvíc. Balorino, ty máš pro mě třeba tak 3, 4. Budeš mít 6, OK? Dobře, 6, ano. Teďka půjdu za Baby a jak bude tam, propleckru, kašu na světlo, nemám respekt. Já absolutně nerespektuju světlo, Baby, buď tam, přesně tam, buď dole, nekoukej se, OK? Vůbec, já jsem tady ten hlavní, OK? Vy, how fucking dare you, OK? Stop it, to si myslím, OK? A Balerino, já přesám Bohu, jestli budeš mít třeba taky, vole, 1, 2, já tě zničím. Máš 3, máš 4, ježišmarja, ty máš takový 4, to je bude crazy. Teď budu za Baby, protože mě je jedno, Balerino, že nebudeš mít energii, OK? Mě zajímá Baby, která, ty vole, jestli nebudeš... Já, na co to si myslím, to je přesně to, co bys měla udělat, you know? OK, I'm alive. Balerina? Ne, říkám Balerina! Ne, já jsem dominantní, čeho se nebojím, to, že máš... Actually 3, to se dívám. A jdem za Baby, protože Baby právě pro mě bude dělat brikule a já nedovolím, aby dělala Baby nějaký brikule. Dobře, OK, dobře. Já nevím, jestli to je, znamená, že v háji nebo ne, ale... I fucking see you. Dominantní člověk, já se ničeho nebojím, jsem dominantní jedinec a nemusím se ničeho bát. Dominantní! Jediný způsob, jak vyhrát, být dominantní, přísám Bohu. Podle mě energie byla actually třeba tak na 2, na 1. Dobře, ale jenom energie tak nějak na jako 2, ale já dominantně se jdu na tebe podívat, protože budeš dominantní být, OK? Dominantní, být velký, působit velice. Všechno je v pohodě, dámy a pánové, jak říkám, ono regulárně prostě fakt co stačí. Být prostě dominantní a absolutně se neposere, OK? Já vím, já jsem dlouho nebyl u Baby, což není dobrý, OK? Já právě pro mě Balerina má třeba teďka energii tak 2 a tady je Baby. A ta Baby mě právě pro mě zabije, ale já budu úplně... Baby tam není, wait, hear me out. Dámy a pánové, já přísám Bohu. Já teďka půjdu za Baby, pak udělám energii, možná umřu actually na Balerinu, ale ona tady bude Baby a já ji bouncnu do... Ona tam není, OK, hear me out. Dámy a pánové, já možná, je tady malá šance, takhle miniskulní šance, že já actually možná, i přesto, že moje energie je tak strašně dole, proč jít nahoru, kurva, 4, a pak budu za Balerinou, a pak budu za Baby, a já jsem vyhrál. Já přísám Bohu, ne, Balerina, že já půjdu tady za Balerinou, ona tam bude na 1, což my víme, my jakoby víme, že ona je na 1. My dáme na 3, teď půjdeme za Baby, tam tu Baby odrazíme, půjdeme za Balerinou a my jsme vyhráli. Přísám Bohu, že já tím, že já budu úplně dominantní... Alfa samec? Pičo, já jsem pičo, ne, ne, what the fuck? Fuck you, what the f... No, nevím, znívám špatně. Ne, proč? To bylo regulárně, prosím, probažím, jo, řekněte, že se to actually vyhrál. 4. hodina, doslova, háj, ona tam ani není. Kam to mi ani neříkej, že umřu. To prostě ne, já odmítám umřít. Já, pičo, vole, normální, kamo, já klidně budu, pičo, vole, William Afton, vole, já prostě, I refuse to fucking die. Světlo bo... What? OK, what? I mean, what the fuck? Víš co? Nezájem. Regulérně ignoruju, že nemám světlo. Nezajímá mě to. Baby, polepši prdel, jdu si za Balerinou, která mě právě pro mě každou chvíli zabije. No, protože mě zabiju tyhle prdel. Já přísám Bohu, jestli umřu na posranou Balerinu, já regulérně někoho zavraším. Protože teďka tam za chvíli právě pro mě problikne 5 AM. OK, dámy a pánové, tam a tam ano. Jestli umřu na
skurvenou balerínu. Já někoho zavraždím, ok? Já prostě vezmu, já půjdu někam tamhle do ulice a normálně, já, prosím, že se to dal dobře. Dámy a pánové, já nechci říct, že jsem možná nejlepší hráč Baby Nightmare Circus na celém tomhle skurveným světě, jo? Ale, dámy a pánové, já možná se teďka můžu říkat, že jsem pičovole nejlepší hráč této videohry, protože ty pičo, protože já jsem to možná dal. Já jsem možná právě teďka v tenhle sem moment, je 33.10.26 minut, já jsem pravděpodobně vyhrál tuhle videohru. Já jsem pravděpodobně vyhrál střední obtížnost této videohry, což znamená, že já... Hlavně důvod, jak jsem mohl já vyhrát tuhle hru, je to, že jsem byl v klidném stádiu a mohl jsem být v chillu. Ano. Dobrá, já fun times, já... Co? Já tak strašně miluju tuhle hru, já nemůžu ani vyslovit, jak strašně já zbožňuju hrát tuhle hru, protože tahle hra se nemění, nemusím se ničeho bát téhle hře, že mi to náhodou dá něco jiného nebo něco takového. Ne. Tahle hra je furt stejná, funguje na stejný princip, nic se tam nemění, prostě jednoduše budu pořád dělat jako, no ne, dělat jako prostě normálně budu hrát tuhle hru, protože jenom tam se nic nezměnilo, absolutně tady není nic novýho a tady prostě není žádný důvod, proč by jsem se měl já nad tuhle hrou nějak jinak stresovat, protože tahle hra, když se na to jako na tohle podíváme, tak je vlastně tahle hra naprosto stejná, jak byla v poslední tři noci, až teda na to druhou, tu druhou část tamtý tý, ale tak to je jasně, že to je jakoby jiná hra, ale jinak tohle je naprosto stejný, let's fucking go, já jsem tržiště, já jsem rád, že to actually hra je stejný, protože já nemusím vymýšlet nějaký jiný píčoviny, protože jenom to není úplně dobrý, jenom strategie vymyslet je cool, ale víš jak, když to stojí regulérně závisí na mém životě, tak to úplně tak perfektní není. Tak či tak, I'm still alive a nemusím se ničeho bát, protože právě tahle hra je furt stejná a nemusím se ničeho bát. Dobrý je na tom, že je 2 AM, tu možnost, že já možná actually vyhraju další tuhle stranu za sebou, což jakoby já vím, že já jsem, jak jsem už říkal minulý noci, já jsem nejlepší hráč této videohry, kdo by mohl říct, že i, že jsem jí dokonce i král, ty vole, Baby Nightmare Circus, což jakoby, to už jakoby je přes čáru, ale jakoby na jednu stranu je to i pravda. Chápem se, prostě to je, tohle je stejný, nemusíme se ničeho bát, to je až moc energie, ale já vlastně mám rád energii, takže vlastně já se ani nebudu stěžovat na to, takže tak, já takhle strašně rád se koukám na tohle stop, protože jak můžeme vidět, tam to je stejný a kdyby to nebylo stejný, tak to by bylo scary jakoby, protože kdyby to nebylo právě stejný, to je jako špatný. Chápem se, protože kdyby to bylo jakoby jiný, to znamená, že ten člověk, co tam by byl, tak by se právě choval jakoby jinak, ale ono díky tomu, že to je stejný, tak ono se to chová stejně, takže vlastně já nemusím být ve stresu a můžu být úplně chladně, klidnej a bez žádných problémů, právě což já teďka každý může vidět, že já vlastně jako nejde vidět, že já prostě nemám žádný problémy, protože já se prostě nemusím něčeho bát, protože je vlastně všechno v pohodě a nemusím se právě ničeho bát, protože právě v ten moment všecko v pořádku, všecko je stejný a žádný problém tady není. Protože kdyby tady byl nějaký problém, tak já bych právě nebyl v klidu. Ale jak říkám, tady prostě není žádný problém s touhle hrou, přímo s touhle hrou není absolutně žádný problém, protože tohle je prostě stejná hra, jak byla a jak bude a jak pravděpodobně něco, chápem se, rozumím si, co já vám prostě tímhle tím chci sdělit. Jen to, jakoby já, ono, jakoby já vím, že já vám to tady říkám, jako ono, většinou opakovat stejnou věc dokola, tak jakoby znamená, že právě není, že to není v pohodě, ale ono, dámy a pánové, ono to actually je v pohodě a nemusíme se ničeho bát, já jsem naprosto v chillu, hlavně já jsem v klidu, nemusíme se ničeho obávat, protože všechno je vlastně v chillu. Ono je, jak říkám, zpátky k tomu, kdyby to nebylo v chillu, tak byste viděli, že já jsem
úplně nejvíc ve stresu. Ale fuck you! Fuck you! Holy shit, já ti ty piču skupená. To mohlo být úplně golden. To by mohlo být moment, který by normálně se zapsal do historie této hry, ale ty jsi prostě musel být čurák. Proč tam jsou jiný? Díky bohu, že aspoň, že jak se mám chovat je stejný, ale I don't like, že tam jsou jiný lidi. Dobrá, dámy a pánové, já doufám, že jste si užili tohle video. Bye bye. Uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.